Backstreet Boys, alright! Yeah! A ty si si nechal čierne a oni biele? Veľmi dobre, veľmi dobre. Trošku si im dal sodu. Hej. Naučil sa. Hej, hey, naučil vás niečo? Trénoval. Trošku vám dal sodičku? Tanec. Dobre, dobre. Ivan, ďakujeme ti za to. Poďte. KDB is in the house! Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Já to trošku shrnu, vysvětlím to, protože možná ne všichni diváci tady byli. Tady došlo k tomu, že pánové přišli a zpívali každý zvlášť. A mně to přišlo škoda, tak se mi poprosili, jestli by byli ochotní přistoupit na takovou věc a vytvořit dnes večer unikátní boy band a ve třech nám zaspívat. A v tuhle tu chvíli už bereme objednávky na vystoupení. Stojí to takhle celý sakum prát 3000 euro i s dopravou. Tak jestli jste připravený? Tak, sluší vám to, ale vážně. Držím palce, jde o všechno. Pojďte na to. Pojď. I takové slavní producenti se mi smáli a přitom já jsem objevil československý poklad, který se povaloval. Já jsem ho sebral. Jak stačí málo. Postavil jsem ho na nohy. A lidi to milujou. Pánové, od dnešní chvíle vystupujeme za 4000 euro. Pánové, jsem na vás pyšnej. Udělali jste mi velikou radost a udělali jste veliký kus práce. Je to malý krok pro lidstvo, ale obrovský krok pro populární československou hudbu. Ale on to spolu fakt nějak zázračně funguje. U mě máte ano. Jasně, že ano. Buďte v klidu, manažer vás nepotopí. Ano. Trošku jsem se nechala prevalcovat českou stranou. Čtyřikrát ano, postupujete. Děkujeme. Gratulujeme, děkujeme. Soské, peské. Peké o starosti, prosím ťa pekne, buď prosím taký dobrý. Prosím ťa pekne. Adios, držíme palce, čaute, ahojte.